Dále pokračuje ve směru Praha, hlavní nádraží, pravidelný odjezd 10 hodin 28 minut, bude opožděn. Předpokládané spoždění Na nástupiště číslo 3, kolej 2, ukončete nástup do vlaku Eurocity.
16 Praha, společnost Českých dráhy ve směru Praha, hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 10 hodin 24 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Na nástupišti číslo 3, severní část, kolej 4, ukončete nástup do osobního vlaku číslo 2933 společnosti České dráhy linky S2 ve směru Mosty u Jablunkova, pravidelný odjezd 10 hodin 20 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Spožděný vlak Supercity číslo 241 Bendolí do Košičan, společnost Českých dráhy, ve směru Praha, hlavní nádraží,